Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou dětěň 3 a pouštíme se do čtvrtého cvičení. Je zde delší zadání, pojďme si ho přečíst společně na hlas. Jdeme na to. Přečti, co se říká ve škole a napiš. Takže nejdříve si přečteme tyhle ty věty, které se říkají ve škole, ale pozor, na konci všech těch vět je vykřičník, čili tam budeme muset dát nějaký důraz. Věty si připravíme, nebojte, nic nám utíkat nebude. Nádech. Hoď papír do koše. S důrazem. Další věta. Nádech, je tam i křičník, takže s důrazem. Pojď k tabuli. Nádech, vstaň a podej mi sešit. Posaď se do lavice. Tak, připravili jsme věty. A vy si nyní přerušíte video, na věty se ještě podíváte a nacvičíte je. A jsou tady dva obrázky, kam ještě napíšete názvy. Takže prosím, přerušte video, vraťte se, porovnáme řešení a ještě si to přečteme. Výborně, máte hotovo, takže se podíváme ve rychlosti, jak jste to doplnili. Na prvním obrázku je sešit s e š i t, takhle to dám. Na druhém obrázku je lavice l a v i c e. Pokud jste si nevěděli rady, tak sešit je tady a lavice je tady. Tak a teďka ještě to čtení, takže na co si dáme pozor? Předložka do koše a je tady vykřičník. K tabuli vykřičník, tady předložka není, ale můžeme se tady nadechnout, nebo přidechnout předtím a, ale vykřičník zde je. A tady do lavice vykřičník, takže nádech a jdeme číst. Hoď papír do koše. Pojď k tabuli. Vstaň a podej mi sešit. Posaď se do lavice. Tak takovéhle věty možná slýcháte ve škole. Možná, že slýcháte ještě jiné. Jsou také s takovým důrazem, nebo je vyučující říká mírněji bez důrazu. Pobavte se o tom.